Ahoj, děti, na straně 20 pokračujeme ve druhém cvičení. Prosím, přečtěte si zadání. Přečetli jste si. Porovnej pomocí matematických symbolů menší, větší, rovná se. Tak si trošku zatrénujeme tady na tom interaktivním cvičení. Tak co pak máme porovnávat?

Tak jedeme dál. No, a tady už nám to vlastně neplatí. Můžeme to přepočítávat, ale já to můžu dělat ještě jinak. Já se nejdříve zaměřím na desítky. Hele, 32, 20, kolik? 6, ale stačí mě 30, 20. A když je tady více desítek, tak to musí být větší. Ano, jedeme dál. Tak. A desítky stejné, takže musí mít na jednotky. Tady se jen, jenom 3, a tady jich 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ono to na první pohled je vidět, že 13 je méně než 17. Další. Zkuste vy, že to bude rovná se 20, 25, 5. 5. O, jasný. Další. A takže nejdřív jste se podívali na desítky, 30, tady taky 30, takže desítky nepomohly, no ale potom jste zaměřili svůj zrak na jednotky a tady jich je 9 a tady jich je 8, takže 39 je větší než 38. Tak, stačí na roztrénování, takže tady pokračujte. 30 porovnáte s 29, tady jsou 3 desítky, tady jsou 2 desítky, šup, 30 je větší než 29. Tak, přerušte video a pokračujte. No, i když je tady šest sloupečků, tak jste to zvládli velice rychle. Já ukazuji řešení a jdeme kontrolovat. 30 je větší než 29. Aha. 16 je méně než 27. Ano. 33 je větší než 23. Pozor, tady desítky. Jo, možná, že to někomu splynulo. 8 je méně než 18, 18 se rovná 18, 28 je méně než 38. Máme. Tak, třetí sloupeček. 24 je více než 20, 39 je větší než 37, 23 je více než 19. Fajn. Tak a teď už budu říkat jenom větší, menší, tak dávejte pozor. Menší, větší. Větší. Máte? Posled, předposlední sloupeček. Menší, větší, rovná se. A v posledním sloupečku stejné. Je menší, je větší, rovná se. Tak máme všechno zkontrolované. Já si myslím, že tady žádná chyba nebyla. Nebo ano?